Konstantin Banigin, dobyvatelé ledových moří, část 13. Kapitola 24. Ledové moře. Po týdenní svízené cestě po Prahovitých řekách spatřili novgorejčané zcela náhle za ostrou zatáčkou veliký záliv. Bylo to už ledové moře. My se blížili k moři. Starý Amosov očividně ožil. Přidejte, chlapci, opakoval ústavišně. Přidejte, drazí přátelé, přidejte! Starcovo vzrušení nakazilo veslaře. Nešetřili sil, a šluny letěly jako na křídlech. Amosov nespouštěl oka z temně modré hladiny a bílé pěny, jež ubíhala zpět, jako by chtěl pohledem obejmout celé moře. Jakmile se člun dotkl přídí břehu s hlubokou vodou, stařec rázem omládl. Bujaře vyskočil na měkký písek, plácl po ramení urostlého muže, který se hmoždil s velikým balíkem, pevně ovázaným řemenem zmazané holiny a zvolal radostně. Podívej se, Nikito, naše ledové moře, leží před námi, tak je tedy opět ujím. Muž se narovnal. <kly> Přiložil dlaň k očím a zahleděl se na moře, čechrané větrem. Je opravdu naše, začal, ale přerušil se, když viděl, že starý mořeplavec je již daleko, že se rozběhl na břeh, aby si poslechl šum mořského příboje. Po celou dobu, kdy muži skládali zboží na břeh, stál Amosov na mělčině, kterou obnažil odliv. Svěží severozápadní vítr prohánějící se po hladině ohebné vlny, přinášel povědomou blouní moře. Trufan Fjodorovič zrychlil dech. Nedbal příboje, jenž mu co chvíli zavéval holínky ani stříkající pěny skrápějící mu tvář. Velká láska k moři, kterou pocitoval od dětství, Neopo, neochabovala v prsou Trufana Fjodoroviče ani ve stáři. Stýskalo se mu po něm celé ty dva roky, co žil v Novgorodu. Teď, teď už byl stařec šťastný. Drahé ledové moře se znovu prostírá před ním u jeho nohou. Před jeho zrakem ležely četné ostrůvky oněžských schér. Některé větší, zarostlé vysokými, hustým borovým lesem, jiné docela malé, pouhé, holé, žulové výspy. Na večerní obloze se honily oblačné beránky, jako by byly živé. Kamenitý, rozervaný břeh, hustě porostlý lesem, ubíhal k severu a ztrácel se v mlze. Lemoval jej široký pás bánitých mělčin za odlivu vysychajících, v hodinách přílivu mizících ve vodě. Na jihu se na nízkém pobřeží jasně rýsovaly ladné obrysy medvědích hlav, žulových skal porostlých hustým borovým lesem. Zdály vanů nad mořem bujný pobřežný větřík, stoupal z hůru oclených vln a prud se dotíral na jehličnatý prales. Staleté borovice odpovídali šuměním svých korun hukotu ledového moře. Trufane Fjodoroviči, dědečku, zaslechl moře plavec, pojď sem, schání se po tobě nějaký ryšavý pop. A Mosov se obrátil, spatřil chlapce a položil mu širokou dlaní na hlavu. Tak půjdeme, milý Jegoruško. Už šli několik kroků. Vidíš moře poprvé? zeptal se náhle moře plavec. Poprvé, dědečku. Stařec se zastavil. Pokloň se Ledovému moři Jegorí a popros je o milost. Chlapec šel ke kypící pěně příboje a hluboce se uklonil. Opakuj po mně, zaslechl vážný hlas. Ledové moře, buď milostivo ke mně, Jegorijovi. Opakoval s přestávkami chlapec: Přej mi štěstí a zdar v díle. Chraň můj život a já slibuji, Ledové moře že tě nepohněvám ani slovem, ani skutkem. Budu zachovávat na moři řád, který ctili moji dědové a pradědové. A poruším-li přísahu, ať mě vlny strhnou do mořské propast. A teď už půjdeme, Jegorii. Nezapomeň na svou přísahu, ať neprobudíš hněv moře. Říká se, na svoj čest dbej víc než na svůj šat, dodal staří mořeplavec po chvíli chůze. Na noc zůstal Trufan Fjodorovič v dřevěné poustevně, kterou zde před dávnými časy postavili mniši Valamského kláštera. Stála u jednoho z průlivů, které obtékaly nesčetné písčité ostrůvky. Silné, zčernalé trámy spolehvě chránily mnichy před nepohodou i zlými lidmi. Měši se již doslechli o výpravě novgorodského kupce Amosova. Přijali Trufana Fjodoroviče, jak nejlépe dovedli, když se ho svykoupal v žad začazené lázinské komůrce, vykázali mu ve světnici čestné místo. Naše zátoka není hluboká, to je pravda, vyprávěl zpěvavě starý mních, který seděl vedle moře plavce, ale je v ní hojnost Na podzim ovšem i drobné rybky zmizí, a voda zhoustne jako kaše. Hodíš-li na ní čepici, nepotopí se. Zarazíš-li do ní hůl, neupadne. Jen se točí dokola. Ochutnej, trufane Fjodoroviči, naše ryby. Nalovili jsme je loňského roku. Jsou nasolené jemnou solí, ne vaší hořkou solí novgorodskou. Takovéhle ryby v Novgorodě nedostane. A Mosov roztažitě naslouchal přívětivým slovům starých mnichů. Myšlenkami ale dlel daleko odtud. Teď však zbystřil pozornost. Otec Varsdolfí, představený poustevny, si počal stěžovat na násilnické švéd. Nelze vedle nich žít, naříkal Varsonofí se slzami v očích. Loni zbořili dva kláštery, svatého Mikuláše v Korele a svatého Archanděla na Dvině. A taky vypálili mnoho vesnic. Nežli se obyvatelé vzpamatovali, a schromáždili branou v byli už švédové zase daleko. Muži byli buď na moři za obchodem nebo na lovu v lesích. Ve vsích zůstali jenom ženy a starci. Vím o tom dobře. Srdce mi krvácí, slyším-li o pustošení naší země, odpověděl se zápalem Amosov. Ale slova zde nepomohou. Musíme se bránit sami, když na to zapomíná novgorodská panská rada. Co my zmůžeme? Zbídou a hájíme život almužnami a těžkou prací. Vím o ostrovech v moři, pokračoval Amosov, neposlouchaj starce. Bohatých na lesy, jezera, ornou půdu i ryby. Ty ostrovy jsou neobydlené. Můj děd, Amos Korovinič, tam kdysi tábořil. Je tam malý záliv, kde se mohou lodi skrýt před nepohodou. Trufan Fjodorovič přelétl pohledem tváře naslouchajících mu starců. Tam, na Solověckých ostrovech, zvýšil moře Tam by měl stát klášter. Velký klášter. Jehož sláva by se rozšířila po celé Rusy. Takový klášter by byl nepřátelům překážkou. Trufan Fjodorovič se zapomněl a udeřil pěsti na stůl. Jsou ty ostrovy daleko? ozval se z temného kouta slabý, stařecký hlas. Mořeplavec se obrátil. Na těžké lavici pod velkou ikonou si klidně hověl starý mě. Kdo jsi, starče? zeptal se místo od Mosov. Odkud přichází? Jsem měch z Valamského kláštera, odpověděl tiše stařeč. Velký hříšník před Bohem. Snažím se hříchy odčinit. Líbí se mi tvářeč o těch ostrovech. Chtěl bych, Jsi starý a slabý, odpověděl Amosov a pohlédl na stranou bledou měchovu tvář. Myslíš, že bys to dokázal? Měch vstal Slavice, lavice, šel oholi ke stolu a pohlédl upřeně na Amosova. Pamatuješ se na mě, trufane? Pod pohledem jeho šedých, jako ocel chladných očí, se starý mořeplavec zachvěl. Hlavou mu bleskla vzpomínka. Kníže! Můj pane! unikl mimovolně Amosovu. Jsi živ? Nezabili tě? Meč, Trufane. Kníže už není. Před tebou stojí mnich Savatý. Stařec sklopil oči a odmočil se. Trufan Fjodorovič vidí v duchu obraz boje s německými rytíři v předměstí Psovka. Pskova! Zahlédli, jak rytíři obklopili ze všech stran knížete jedoucího v čele. No mu spěchali na pomoc, ale neprobili se k němu. Na okamžik se myhla zlata cená helmice. Ruský meč v rukou knížete těžce dopadl na hlavy nepřátel. v vraník knížete náhle hlasitě zařval, zaržál, zaržál a pádil s jezdcem pryč z bitvy. Těžké tělo knížete se skácelo ze sedla. Nohy uvízly v třmenech, a kůň jej vlekl po zemi napité krví. Hlava bezvládně poskakovala po nerovné půdě. Uplynulo skoro půl století. Avšak starý mořeplavec si dobře vzpomínal na krev prolitou za ruskou zem. Bůh mě zachránil. Ujeli se mě dobří lidé, zašeptal stařec, jako by četl Amosovovy myšlenky. Nyní sloužím Bohu. Zasvětil jsem se řeholi. Vzpomínáš si, kníže, jak jsme bok po boku bojovali? Mlč, nechci o tom slyšet. Na všechno jsem zapomněl. Mořeplavci se zdálo, že se řídký starců v plnovou zachvěl. Na Solověckých ostrovech bude stát kášter. Požádám převora o dovolení. Postavím poustevnu. Trufan Fjodorovič vyňal z cestovního vaku malou ozdobně vyřezámanou krabičku a vzal odtud několik drahokam. Přijmi je, otče, pro klášter. Věřím, že je svěřuji do dobrých rukou. Vyřiď otci Převorovi, že jej prosím, aby požehnal tvému dílu. Klášter na Solověckých ostrovech nesmí živořit a Mosovové na něj nikdy nezapomenou. V nich se hluboce uklonil mořeplavci a vrátil se na lavici pod obrazy. Jegory nespouštěl z Amosova zrak. Tělečku, Zašeptal chlapec. A co budeme dělat, jestli Švédové přepadnou naši loď? Budeme se být, Jegoruško. Budu se také být? Amosov prohlédl pozorně na chlapce. Proč se ptáš, Hochu? Bojíš se? Kde pak? Ale aby pro mě nezapomněli taky vzít zbraně? Vezmeme pro tebe zbraně, Gori, řekl vážně Amosov. Vydal ses na moře. Musíš být trpělivý. Všechno poznáš. Druhý den ráno si Amosov všima, že místo, kde seděl starý mnich, je prázdné. Mnich Savatý odešel už před hodinou, vysvětloval jeden z mnichů, když si všiml tázavého pohledu moře Plavcova. Přál si, abychom ti vyřídili jeho pozdrav a vzkaz, abys neměl starost. Všechno prý bude, jak si usmyslil. Večer se Amosov vydal na moře v malé klášterní lodi. Měl před sebou cestu k ústí Dviny a do Cholmogor. Jasné sluneční paprsky, dopadající s lídovými okénky, osvětlovaly prostornou kajutu. Všechno zde bylo z tmavého dubu. Všechno vypadalo pevně a prostě. Dvě postele u stěn, velký stůl, vyřezávaná almárka, ikona v koutě, dvě těžké lavice, polička s knihami. U malé kamenné pícky, v níž plápolal veselý oheň, seděl na hrben bezhnutí šedivý stařec. Zamyslil se nad knihou ležící na jeho kolenou. Husté obočí, podobné dvěma bílým medvědům, srůstalo u kořené nosu. U starcových nohou ležel na velké vlčí kůži gorka, stočen do klubka a tvrdě spal. Bylo tomu již skoro týden, co přijel Trufan Fjodorovič od Dviny do svého tábora na nové zemi. Všechno se mu dařilo v Cholmogorách a v osadách kolem Bílého moře se mu podařilo sehnat 32 námořních korábů. Lodi postavili vynikající mistři. Hodili se k daleké k plavbě. V týdnu po svatém Eliáši se měli všechny lodi schromáždit v zálivu za svatým misem s nákladem vosku, kůže, mrožích klů a kožešin. Největších 20 lodí naložil Amosov obilím, které koupil v Cholmogorá. Čekal nyní na své lodi Šeloni, na vnuky Ivana a Fiodora, kteří strávili zimu v ústí řeky Obu. Plavci se měli vrátit s nákladem na druhé Amosovově lodi, na Oněgu. Osada Karmakoli, ležící na břehu příhodně, příhodného hlubokého zálivu, patřila odedávna kupecké rodině Amosovových. V posledních letech zde vyrostla nová stavení a velké kůny. Vnuk trufana Fjodoroviče Ivan Olegovič, jemuž stárnoucí dět svěřil obchodní záležitosti a daroval několik dobrých námořních lodí, velmi horlivě dále rozmnožoval rodinné jmění. Ivanovými pomocníky ve všech jeho podnicích byli jeho mladší bratr Fjodor a kormidelník Bartoloměj, starý přítel a společník trufana Fjodoroviče. Ráno přišel kormidelník Bartoloměj se zprávou, že lodníci spatřili z vysokého misu velký trojstěžník a poznali v něm Amosovou loď. Amosov čekal nyní vnuky každou chvíli. Stařec se vytrhl z myšlenek. Zaslechl pozdravné výkřiky a ruch na palubě. Ještě okamžik a mohutný lodní trup se zachvěl. To se vrátila dlouho očekávaná loď, a přistála s mírným nárazem u boku šeloně. Ivany, je chlapík, pomyslel si stařec, znamenitý námořník, přistane zlehka, že to stěží postřehneš. Znovu se ozvaly hlučné radostné hlasy a kroky na palubě. Stařec se narovnal. Hluboké vrázky náhle zmizel. Vešel širokoplecí muž, stejně vysoký jako Trufan Fjodorovič. Na jeho prosté, upřímné tváři bylo znát nelíčenou radost. Vešel a byla ho plná kajuta. Stařec mu vykročil stříc a počkal, až se vnuk pokřižuje před ikonou. Mladý mořeplavec se hluboce poklonil starému. Dědečku, trufane Fjodoroviči, stařec objal vnuka a pak jej posadil vedle sebe. Všechno v pořádku, Ivane? Fjodorovi se daří dobře? zeptal se v Líně. V pořádku, dědečku, všechno je hotovo. Fjodor je zdráv. Vezeme osm tisíc sobolích a pětset veverších kůží. Nepřijeli jsme s prázdnýma rukama. Třista pudů znamenitých mrožích klů. Ostjakové byli spokojeni. Jejich kupci složili na břeh všechno své zboží. Letos musíme vzít sebou na výměnu ještě více seker a nožů. Jejich pohlavár ti vzkazuje pozdrav. 400 prvotřídních sobolin, jedna jako druhá, radost pohledět. Jmenuje se Jagorej, ukázal Amosov na probudivšího se chlapce. Náš rodák, z Novgorodu. Vzal jsem ho sebou, Sýbil jsem jeho matce, že z něho udělám námořníka. Je to odvážný hoch? Přibývá nás, jak je vidět, prohodil vesele Ivan. Jen ať si zvyká, místa je tu dost. Promluvíme si o tobě později, Jegory. Pořádku? Pořádku, odpověděl chlapec vážně. Počkám. Fjodore, hej, Fjodore, zavolal Ivan. Kde se to uláš? Přines sobolinu, ať se dědeček podívá. Vyšel Fjodor s velikým balíkem. V kajutě začínalo být těsno. Trufan Fyodorovič objal mladšího vnuka a dlouho jsem na něho nemohl vynadívat. Ivan Olegovič pečlivě rozvázal balík, a vyněl několik kožišin. Jen se podívej, dědečku, co jim říkáš? Stařec si pozorně prohlédl smolově černý malý kožíšek a zálibně pohladil nádhernou hustou srst. Takovou najdeš jednu mezi tisíci. Tenhle sobol je k nezaplacení královské zvířátko. Stařec chvíli mečel. A kde je ostatní zboží? Všechno je složeno v lodí. Mroží klive spod. Na moři musí být těžké zboží dole. Tak je též lépe chráněno před vodou. Starý Amosov nepřerušoval nuka, Jen souhlasně pokyvoval hlavou. Podle všech známek bude zítra vanout příznivý vítr, pravil po chvíli přemýšlení. Zítra se vydáme na cestu, chlapci. Dej rozkaz, aby byly posádky připraveny. Mají všichni zbraně? Podíval se na jeho a všiml si jeho prosebného pohledu. Ivane řekl vnukovi: Dej zbraň také chlapci. Ty jdi s Ivanem, jeho a vyber si sekeru nebo kopí, které uneseš. Jdi k Bartoloměji, má na starosti zbraně, a ať ti dá také přílbu, dodal s úsměvem. Bude z tebe voják. Kapitola 25. Říčka bouří. Všechno šlo, jak si trufan Fjodorovič přál. V týdnu po svatém Eliáši se všechny lodi schromáždili ve velkém přístavišti u svatého misu. Měli před sebou plavbu do daleké dánské země. Čekali jen na povel starce Amosova z lodi šeloně. Trufan Fjodorovič neměl stání. Několikrát se probudil, vyšel na polu, zjišťoval, odkutvané vítr díval se na mraky a na moře, naslouchal vzdálenému hukotu příboje, bušícího do kamenních mormanských břehů na zítří vyplulo na ledové moře 34 lodí, poháněných silným východním větrem, provázeno hejny bělokřídlých ptáků. U varangerské boky vítr změnil směr, vál nyní nevlídný severák a tlačil lodi k varjařskému pobřeží. Normanové spozorovali ruskou výpravu. Na nejbližším vysokém misu zaplál oheň. Všimli si nás, řeknou to ostatním. Po všech vřezích se rozšíří zpráva, že přijeli na návštěvu rusové. Trufan Fjodorovič nespouštěl pohled z břehů, usmíval se do vojstvovousu a vzpomínal na minulé plavby. Před murmanským misem spacili strážní na šeloni několik nepřátelských lodí, veslujících k prvému korábu karavany. Námořníci se nasadili helmy a připravili se k boji. Také Jegorka si posadil na hlavu přílbu, pod níž mu vykukoval jenom nos a do ruky vzal kopí. Když se Normanové přiblížili a spatřili ozbrojené muže, rozmyslili si podniknout útok. Haló! zvolal z přídě nevzhledného dopravního člunu normanský pirát. Chtěli jsme si od vás jenom koupit vítr. Avšak neudržel rovnováhu. Sklouzl a jen tak, tak se zachytil za dračí krk. Na lodích se ozval smích. A starý Amosov křikl v odpověď, jako by nevěděl, po čem nepřátelé pasou. Vítr nemáme, spotřebovali jsme všechen vítr cestou po mělké vodě. Už se po něm vůbec neschánějte. Normanové hleděli s lítostí na hluboce ponořené lodi, naložené ceným nákladem a vrátili se zpět. Vlny prudce dotírali na jejich dlouhé nemotorné čluny, a zdálo se, že co chvíli některý z nich stroskotá. Buď se zlomí, anebo převrátí. Ledové moře je ohromné. Mohutné šedé vlny, byčované prudkým větrem, valily se po nedozírné ploše. Kolem pravého boku šeloně se přehnala spěněná vlna, vysoká jako hora. Zdálo se, že loď, žalostně skřípající ve všech svech, bude buď roztříštěna na kusy, nebo utone v rozbouřeném živlu. Moře nezná slitová. Paluba se vypráznila. Vlny sebou odnesly, co mohly. Několik soudků, stará plachta a dva malé záchané čluny už dávno plavaly si na vzduté mořské hladině. U lodních boků poskakovaly na vlnách pytle stulení kůže naplněné mrožím tukem. Plavaly už několik dní vedle lodi, přivázány pevným provazem a vypouštěly po troškách tuk, který se v tenké vrstvě rozlétal po povrchu rozbouřeného moře. Severští mořeplavci věděli od svých dědů a pradědů, jak uklidnit mrožím tukem strašný mořský živel. Vlny pokryté mastnou blánou se utišovaly, jejich divokost polevovala. Tuk mořského tvora chránil moře před větrem, Tlumil jeho sílu. Na pobřežných člunech bývalo vždy v zásobě několik soudků s tulením nebo mrožím tukem. Tentokrát však lest nepomáhala. Vítr okamžitě trhal spásnou tenkou pokrývku a moře ji odnášelo pryč. U kormida stál starý Nikita. Pevně skříval skr, svíral zakřivenými prsty tlusté kormidelnové břevno, a zdálo se, že s dřevem srostl. U zadního stožáru se schoulili další venámořníci, pevně se drží celanový pro případ, že by stařec potřeboval pomoc. Avšak Nikita teď pomoc nepotřeboval. Stočil kormidlo k levému boku a držel je už dobrou hodinu v nezměněné poloze. Přes Nikitovo úsilí se loď ustavičně obracela doprava podél vln bokem k ním. A toho se právě děda obával. V co chvíli polevají dědu a oba námořníky proudy vod, a stále silnější vítr je ustavičně zkrápí slanými sprškami. Severák sílí, dědo, vykřikl jeden z mužů ustěžně. Ílí, dědo, zaslechl jenom Nikita. Slova se totiž ztrácela ve svistru větru a hukotu moře. Nikitan otočil hlavu. Co povídáš? Neslyším, pojď blíž. Zavolal stařec a zamával rukou. Muž počkal, až se přežene vlna a využiv vhodného okamžiku odsil se jediným skokem vedle Nikity. Drž se pevně, Saveli, jinak tě vlna smete, křičel děda. A Avšak Saveli nepotřebovala rady. V okamžiku se chytil kormidla, přičemž bolestivě stiskl dědovu ruku. Pozdě, ochu, svíráš mě jako kleště. Co to na mě křičel? Říkal jsem, že vítr sílí a stáčí loď aby ji nepřevrátil. Moře se rozohnilo. No co dělat, odpověděl děda, vidíš? Vysí jen velká plachta. Ostatní stožáry jsou už několik dní holé. Pořádné větřisko. Podívej se, co pěny, celé moře je bílé. Nikita na chvíli ustal. Jenom nechápu, odkud se taková vychřice bere, Přece jsme konali před odjezdem modlitby. I sluníčku jsme se poklonili na šťastnou cestu. Všechno, jak se patří, opět umrkl a o něčem přemýšlel. Už vím, čím to je, ožil náhleděda. Měl jsem před odjezdem práci u lodi a nestačil jsem odběhnout domů. Nařídil jsem vnukovi Váňuškovi, aby mi přinesl námořnický oblek na loď. Už jsme pomalu zvedali kotvy, začal odliv. A ten nezvedenec přiběhne v poslední chvíli. Povídá mu: Přinesl mi botis, Vaňucho? Přinesl, povídá on. A kde máš ikonu? Tady. A podává mi ikonu. A jako by mě někdo praštil do hlavy. Jakou ikonu si to přinesl? No, svatou bohorodičku, lupáku povídám. Promiň, pane Bože, ale co pak ženská rozumí našemu řemeslu? Měl si vzít svatého Mikuláše, patrona moře, ale co dělat? Moře nečeká. Musel jsem vyplout s bohorodičkou a proto všechny ty trampoty. Nikita se přikrčila aby se vyhnul proudu slané vody, který jako vodopád zaučil na palubě. A vidět čert vzal, spíral větru pohněvaný stařec a otřel si tvář čepicí. Nedá pokoja, nedá pokoj, ničema jeden. Celého mě pokropil. A vítr? Ustavičně sílil. Když se teď loď nakláněla na levý bok, nabírala vodu. A trvalo to dlouho, než by se narovnala. Loď byla stále těžší. Náhle se prudce naklonila, zachvila se a zůstala zešikmena k levé straně. Trufan Fjodorovič vytušil, že není něco v pořádku. Vystoupil na palubu. Moře plavec se rozhlédl. Půlnoční slunce bylo zahaleno šedými téměř černými mraky. Na celé obloze nebyla jediná světlá skvrna, jediný záblesk. Nebylo možno rozeznat, kde končí moře a začíná obloha. Amosov vzal kormidlo ze starcových rukou a zakřičel mu do ucha. Stáhni plachtu, jinak se loď převrhne. Nikita schodil s ramen promočený krátký kabátec, pokřizoval se a bezbázně postupoval stříc v žvoucímu moři. Za chvíli byl uplach. Chopil se lana a rychle uvolnil úzel. Plachta však neklesla dolů. Lano se zřejmě v prudkém větu zadrhlo na stěžni. Pravec zůstal bezradně stát se svěšený, rukama. Hni plachtu, ozvalo se ze zádi. Vítr novou silou zacloumal plachto. Pravec se neudržel na nohou a sletěl po hlavě k boku lodi. A Mosov pochopil, že nesmí ztrácet čas. Sekeru! V tu chvíli přiskošil k, k, ke stěžní gory který chodil na každém kroku za Trufanem Fjodorovičem. Kam to běžíš, stůj! A Mosovovi se podařilo chytit hocha za límec. Podržte toho, chlapce, zavolal na koho Rozmáchl se a hodil sekerou proti plachtě na pjaté k prasknutí. Plachta se přetrhla s rachotem připomínajícím ránu z děla, která přehlušila svištění větru i řev moře. Sekera zasáhla cíl. Vítr mocně vnikl do trhliny a rozerval plachtu na kusy. Loď se narovnala. Mírně se zakolébala a ponořila oba boky do spěněných hřbetů ven. Amosov sněl čepici a mlčky hleděl za, nad, za cáry plachty poletujícími jako ptáci nad olověným mořem. Nikitu strhla vlna přes palubu. Nějakým zázrakem se však zachytil zalona a udržel se. Křečovitě svíral lano, zalikaje se slanou vodou. Vlny jej dvakrát zvedly, snaží se jej odné sebou, však starý kormidelník odolal. Z propadené vlnobytí je jako zdivé zvíře, kormidelník si hněvý odpipl. Odplivl. Chtělo někdy tu odplavit. To se ti ale nepodaří, bručel a vyšplhal po laně a vrátil se na základě. Výborně, Trufane Fedoroviši řekl, jako by se nic nestalo. Šikovně jsi rozstěl plachtu, máš dobré oko. Zachránil si nás od jisté pohromy. Máš štěstí, dědo. Nevěřil jsem, že se udržíš, uvítal Nikitu Amosov. Pak se obrátil a dlouho se díval na Jegorku. Proč nasazuješ život, nerozumo, zeptal se přísně. Proč porušuješ námořní řád? Chlapec stál se zlobenou, sklopenou hlavou. Odpověz! zvolal ještě přísněji Trufan Fjodorovič. Jsi na moři. tady se nedrží že máminy sukně. Všechno jsem zavinil já, dědečku, odpověděl gorka ani zvedl hlavu. Mou vinou jsme přišli o plachtu. Včera mi přikázal Savelej, abych prohlédl lana. Vylezl jsem na stěžeň a viděl jsem, že je lano roztřepené. Svázal jsem je, ale špatně. Uzel byl moc velký a neprošel otvorem v břevnu. Proto dět Nikita, Chlapec se rozeštkal. Nemohl stáhnout plachtu. Proč si to neřekl předákovi? Zeptal pokračoval trufan Fyodorově tvrdým hlasem ve výslechu. A proč si to neoznámil včas? Tou nedbalostí mohla ztroskotat loď a lidé zahynout. Zapomněl jsem, dědečku, odpověděl Hoch sotva slyšitelně. Zvedl hlavu a díval se na starého mořeplavce očima plný masas. Plavci a Nikita stojící okolo naslouchali rozhovoru vážně bez úsměvu. Je goriji, rozhodla Mosov. Porušil si dvakrát námořní pravidla. Nepodal si zprávu o nataženém laně a chtěl se z bezkapitánova dovolení vyšplhat své volně na stožár. Podle námořnického zvyku zasluhuješ přísné potrestání. Ať se vysloví družina, kolik ran zasluhuješ. Nikito, oslovil kormidelníka. Potrestej ho. Znáš předpisy. Nesnažil se zlhát a řekl si všechno podle pravdy. To zmírní tvůj trest, pravil vážně Nikita. Tak to je, hold, brachu. A já si půjdu ještě chvíli zřímnout, řekl Trufan Fjodorovič. Zavolejte mě, kdyby bylo třeba. A řekni chlapcům, ať se ráno probudí, aby dali palubu do pořádku. Stišili se vítr, ať rozvinou plachty. Trufan Fjodorovič se stoupil do své kajuty. Za několik hodin se loď zeměněla k nepoznání. Všechny plachty byly napjaty, koráb se kolébal, přehupoval se z vlny na vlnu a plul rychle před. Po obědě se celá posádka sromáždila na přídi, aby posoudila Jegoriovo provinění. Lodníkům bylo chlapce líto, byl odvážný, vynalézavý a rychle přivýkal moři. Rozhodli se, že dostane 12 ran metlou. ta svázal několik proutků z březového hoštěte, Pustil se do práce a hlasitě počítal rány. Hoch pevně sevřel zuby a mlčel. Nikita se spletl a chtěl udeřit po třinácté. A je, je Gorka zvolal rozhořčeně. Posádka rozhodla dvanáct, protože neplatí, na čem se všichni shodli, ozval se hlučný smích. Stáně, Gorko, Nikita má poradosti, vykřikl kdo si. Má už děti dospělé, dlouho nikoho nevyplácel, stýskalo se mu asi. Příště si alespoň Jegory rozmyslíš porušovat námořní řád. Tak je to, chlapče, chybami se učíme. Počkejte, chlapci, Nikita se náhle odmlčel a pohledl pozorně k obzoru. Už je to tak. Podívejte se, před námi je led, spousta ledu. I nebe se leskne ledem. Jsme v severských vodách. Obloha je temnější. Petře, vylez na střední stožár a podívej se na led důkladněji. Půjdu to oznámit Trufanu Fjodorovičovi. Znepokojení Nikita spěchá za kapitánem. Trufany Fjodoroviči, volal do průvlaku, pojď na polubu. Zdá se, že před námi jsou kry. A Mosov rychle vystoupil na palubu. Prudké vlnobytí je pro loď velké zlo, ale ještě mnohem strašnější jsou ledové kry. Trufan Fjodorovič pozorně proskoumal celý obzor. Současně se k šeloni blížili ostatní lodi na poradu. Bylo nutno rozhodnout, co dělat dál. Kapitola 26. Nástraha Celý měsíc pluli Amosovovi lodi po moři a snažili se držet pohromadě. Nedaleko Bergenu rozehnala koráby znovu prudká bouře. Plných pět dní trvalo, než se plavci navzájem našli. A tři lodi přece jen chyběly. Několik normandských lodí, které se neodvažovaly podniknout přímý útok na početnou karavanu, plulo Rusům v patách až k Bergenu v naději, že bouře rozstříští lodi nebo je stihne jiné neštěstí. Avšak nic takového se nestalo. Po bouři u Bergenu již novgorodňané své pronásledovatelé nespatřili. Konečně se objevily vytoužené břehy Dánského království. Nížinatý kraj vystál před plavci náhle, jako by byl někdo hodil do moře velký lívanec. Stamaných rybářských člunů se hemžilo v pobřežních vodách. Některé vyjížděly na moře za rybolovem, jiné se zase vraceli s nákladem zpět. A Mosov požádal majitele jednoho z rybářských člunů, který se vracel s nákladem plným nákladem sledů, aby vedl koráby do přístavu Roskilt, královské rezidence, ležící hlugo, hluboko v úzkém, protáhlém fjordu. Když se velké námořní lodi přiblížili k přístavnímu městu, spěchalo mnoho obyvatel na hráz, aby přihlíželi nezvyklému výjevu. A bylo na co se dívat. 31 korábů není maličkost. Ani velká přístavní města evropských zemí často neměla tak velkou flotilu. Trofan Fjudurovič zaplatil clo do královské pokladny, rozdal přístavním dozorcům drobné dárky a věnoval starostovi drahou kožešinu z modré líšky. Když se starý mořeplavec vracel do přístavu, sotva hýbal nohama. Po těžké a nebezpečné plavbě poprvé pocítil únavu. Přece jenom se hlásila léta. V noci ho loupalo v kříži a bolely nohy přestálým napětím mu zčervenali a slzeli oči. Teď, když lodi kotvili v klidném přístavu, mohl myslit na sebe. Nějaký den si odpočinu, uvažoval Trufan Fjodorovič, když sestupoval do podpalobí. Poležím si, abych znova načerpal síly. Mimo děk se zamračil, když spatřil na lavici nějakého muže. Co si přeje, vaše milost? zeptal se hledě úkosem na cizokrajný oděv neznámého. Trufane Fedoroviči, to jsem přece já, Porfirý Voron, zvolal radostně host a spěchal si k starci. Porfirý, chlapče, mořeplavec objal posla. Vypravuj mu, můj milý, jak jsi se sem dostal a co jsi dělal? Vyptával se Trufan Fjodorovič, když se poněkud uklidnil a usadil hosta vedle sebe. Rozmluva nebrala konce. Porfirý Voron se šťastně dostal do Dánska, a navštívil krále. Dánské kupectvo podparovalo žádosti nov Novgorodanů. král přijal v lídně posla a slíbil pomoc. Psi, rytíři nechtějí žít v dobrém sousedství, pokračoval Voron ve svém vyprávění. Nepouštějí hanzovní kupce do Novgorodu, dovolují jim plout jenom ke Kotlinu. Štvou proti Novgorodu švédy. Cestu po na dobro uzavřeli. Cestuje-li Novgorodan do zámoří na cizí lodi, okamžitě jej utopí, ale tu Novgorodu stále ještě hladový. Voronce nezapomněl Amosovovi zmínit ani o obchodních novinkách, ani o cenách různého zboží. Jen o jediném, pomlčel, o osudu Medovarcovi a Žareného. A kde snechal své druhy? Medovarcova a Žareného, nevydržel trufan Fyodorovič, jsou naživu. Porfirý sklopil zrak a mlčel. Zahynuli, chlapci, řekl nakonec s a učil si sezu. Zahynuli zločinou rukou a Porfirý vyprávěl starému mořeplavci všechno, co se stalo.